Zdravím a vítám vás u dalšího komentovaného diváckého replay. Dneska koukneme už po několikátý na Ruďáka, prémiovou variantu tanku T-34-85, což je šestkovej střední tank v ruské linii a Ruďák je taková speciální prémiová varianta jeho, jak jsem říkal. Má na boku takhle krásně napsáno Rudy, je to že z toho seriálu 3 tanku a pes, 4 tanku a pes. Prostě několik lidí a pes, i ten čokl dokonce v tom tanku je až čeká, když se rozsvítíte, takže to je top, naprosto brutální. Každopádně já pořád doporučuji tenhle ten tank lidem, co se mě ptají, co mají mít za prémiáka za jako nějaký příjemný peníze, ale zároveň, aby prostě s ním mohli zahrát. A já prostě, ať jsou to nováčci nebo lepší, každý, kdo se mě zeptá takhle na to, tam takovouhle obecnou otázku, tak říkám Ruďák. Já si myslím, že je to jeden z nejverzatelnějších a nejpříjemnějších tanků na hraní, s tím, že se dá pořídit za nějaký 5 kilo, takže v porovnání s osmičkovými prémiákama je to levný. A uvidíme v tomhle tom replayku, že i ve vyšších týrech, jak vidíme, matchup není úplně super. Na každé straně máme 6 osmiček a Ruďák samozřejmě je jako šestka, tak trošičku proti ním zabrečí, ale jsou tanky, který proti němu zabrečejí víc. Jak to Diamond viděl, tak okamžitě nabil APCRka, který mají 194 pene, 180 damage a APčka potom mají o něco nižší pene na 144, ale to furt celkem i stačí, pokud dobře trefujete. Každopádně v CM-ko vidíme Riperino Cappuccino, trefil mu nějaký ten přední plát pod brutálním úhlem, tam by mu nepomohlo APCR-ko a nikdy by stříhal s E4-kou, ale co se stalo, to se stalo. On kouká jako po čem by mohl střílet, vyjíždí si trošičku, aby tady mohl vidět toho kometa, vidíme, že tady hraje podle tý vlastně view range nebo render range, ale ten tank sice vidí, ale je to takový dost blbá střela. Každopádně FCMko se rozhodlo, že už nemá rádo svůj život a prostě jede dopředu. Diamond proměňuje svoje první APCRko, posílá do něj druhý a už loaduje APčko. A to bude pro Diamonda chyba, protože RIP. Tady myslím, že si mohl zamířit na bok té věže a docela by to tam dal v pohodě. Vidíme, že tady je to, ale on mířil na bok a FCMko není úplně slabý tank na boku. Takže bohužel o 160 damage přišel RIP. Dokonce možná o kill, kdyby dal high roll. STAčko, samozřejmě na to APCRka nepotřebujete, takže Diamond nechává svý APčka a posílá mu jednu. Rozsvítí se a teď tady jako trošičku riskuje. To STAčko se na něj otočil, říká v pohodě, ještě si jednu dám. Vidíme, že to TPMko je na tom Rudym dost slušný, že prostě to STAčko nestřelo po něm. Nestačilo po něm vystřelit, nebo lepší, nestačilo doměřit a potom vystřelit. Každopádně to VZ 111 bude o hodně horší cíl pro Diamonda, protože ne, že by mu nestačily APčka na tu vanu, asi možná i jo, ale je to tank, co dává za 390 a Ruďák jako tank, co má 700 životů, to není úplně příjemný o 400 přijít. Takže on, jak vidí to VZ, to tak spanikaří trošičku, pošle jednu do vzduchu a podsouvá co rychlejš to nejde, co nejrychlejš to jde, aby ho to VZ to nesmahlo. Naštěstí se tak nestane, ale každopádně zatím ten replay nevypadá vůbec dobře. 900 damage, sice má plný životy, ale před sebou má 2 8 a jako podporu má jednu KV85, která navíc vypadá, že má 122 podle siluety. Tak to jí Bůh pomáhej. možná jenom kecám, já si možná jen nepamatuju, jak vypadají ty zbraně, ale to se samozřejmě stává i v těch lepších rodinách. Na životy jeho tým taky prohrává mu nějaký 2500 a on jako šestka prostě v top tierovém matchmakingu tolik neudělá, že jo? To se ještě uvidí. On tady pořád číhá, jestli něco neuvidí, samozřejmě nechcete vyjet na 2 8 s tímhle s tím tankem efektivně, když ta VZ to a STAčko ho dají dřív, než on nabije svoji druhou ránu, takže on opravdu číhá. Rozsvící to VZ to, tam se rozsvítil taky, to je jasný, takže není důvod, aby tady se v té pozici zdržoval. V té hře je Artina, dá se předpokládat, že asi Diamonda nebude nějak targetovat, protože přeci jenom je to bottom tier, ale zase na druhou stranu má 2000 venosů, to je velmi pěkný, asi při v době natáčení hry měl trošku míň, protože že jo, XVM-ko si bere aktuální staty vždycky, když člověk kouká do toho replayku. Ale takhle gratuluju Diamondovi za těch příjemných 2000 VN8. STAčko, dobrý den, krásně na zadek, Helke tam nakoupí za 5 kilčo, ale Diamond si dá tu jednu ránu, takže good. Kromveho snipuje zprava, tady prostě vidíme, že ten přátelský tým úplně pustil tuhle stranu mapy, ačkoliv tady je hromada lidí, to je trošičku chybička samozřejmě.
ale oni tam mají přesilu prostě, no. Izula, kdyby hrál trošku agresivně, tak možná něco nastří, ale co se dá dělat. Diamond statečně vyjíždí a zabíjí to STAčko mezi tím, co ono prostě fejkuje nebo blbne, aby si zabilo toho Hellcata. VZ to kouká na Hellcata, tohle je velmi vtipná situace a Diamond to zkouší APčkem do boku na uhlovaný VZ 111. Absolutně nemá šanci s APCRkem možná, ale takhle ne. APCRko jde na přední hnací kolečko, dobrý den, jde tráček, on kouká zase někam jinam, takže to znova tam posílá, dostává od Hellcata a teď to VZ to vystřelilo, takže už nemá šanci. Znova do pásu z boku, sice už to opravil, ale Diamond nabíjí rychlejš, takže teď je důležitý, aby zamířil včas a krásně stíhá tu vanu. Takže paráda, weak spoty tady zapracovali, nabíjí zpátky APčka, protože APCRka samozřejmě nepotřebuje, Diamond se toho vůbec nebojí, přece jenom má proti sobě jenom dvě osmičky už. Takže se vrací zpátky. Tohle to je samozřejmě střetnutí, takže by stačilo, aby ten Hellcat tu bázi kepnul, bude sice kepovat 3 minuty, ale času je dost a pokud nepřátelský tým bude hrát pasivně, tak má Diamond docela dobrou šanci na vyhrání tohohle. Takže on se tady dostává do pozice, kde by mohl tak nějak supportit tu KV13, ale vidí, že tý KV13 asi jen tak nepomůže. Dostane rektáž od ISA a není důvod tam jakýmkoliv způsobem najíždět, to by potom bylo dost zbytečný. Takže on čeká, jestli na něj něco nevyjede a čeká, jestli se něco nerozsvítí. Ta 44 stovka je taky na tom velmi nepříjemně, na 300 životech to opravdu není dobrá situace, ale jak říkám, pokud si ty tanky nasvítíte dřív než oni vás, tak samozřejmě není žádný problém. Číhání v křoví tady není zatím moc zajímavýho, T44 stovka najíždí do kepu, takže už se to bude kepovat pouze minutku, což je velmi příjemný. A Diamond tady sedí a v křoví nasvicuje hodně tanků. Pardon, já se musím vysmrkat. Tak jsme zpátky. O nic pod jsme nepřišli. Diamond nabíjí tady na Centuriona, posílá mu do boku, věže, že má nabitý ABCRka. ISK ho tak netrefí. Centurion 280 životech na dvou ranách. Trošku lucky roll do toho vršku tý z věže. Krásně Petro je za 210. Dingle ISO, ale alespoň je na detraku. Nazhorn si najíždí a popravuje Hellcata v kepu a T44 opouští. Zase další lucky roll do věže ISA. Tam prostě teda těch 250 stačí, pokud to dobře trefíte. Ale tady je vidět ta výborná pene toho Rudyho, prostě těch 190 mm opravdu udělá hromadu. On čeká, jestli na něj něco nevyjede, Centurion je samozřejmě na jednu ránu, takže pro něj je good situation na něj najet a zabít ho, i kdyby za tom, kvůli tomu měl přijít o životy, ale ten se ťák na něj kouká, samozřejmě kdyby mu jednu lupnul, tak je pak na ránu od ISA, ale on se do něj Centurion netrefí, Diamantový sice dingne, ale nabíjí rychlejš než centiák, takže dobrý den, popravuje jedním ze svých posledních 3 APCRek toho Centuriona. ISO evidentně jel asi na cap, ignorovalo Diamanta, si říkal, o centiák to vydrží, ale bohužel 44 stovka dostává rektáž od toho TVPčka, dostává popravení znova od toho Nazhorna. Takže Diamant čeká, co by tady a je teď efektivně proti 3 tankům a jedný artině s tím, že má za sebou jednu artinu, ale na to se samozřejmě v takovéhle situacích nedokážete moc spolíhat. Poslední APCRko a potom už jde opravdu o APčka, což není úplně příjemný, ISO sice dá penetrovat APčkama, ale ty APCRka by samozřejmě v takovýhle situaci bodly. ISO ho nemůže rozsvítit, je to samozřejmě strašně slepý tank, takže on na těchhle z těch 160 metrů tady skrz to křoví měl problém, teď už samozřejmě Diamond svítí a tady jako pánové chybička, já si to musím zvýraznit. Tady, když vidíte to ISO, tak ono má takový ty sklopený pláty, takže míříme vždycky sem po tuhle tu věž nebo na vanu, on tam posílá někam do těch vrchních pátů, což samozřejmě v životě nemůže probít. Ale on má štěstíčko s tím, že ho to ISO netrefí, nebo dingne snad. TVPčko mu pošle hečko do zadku a probije ho. Rudy tam trošku brečí, teda Diamond brečí v chatu, ale to ISO se do něj se štěstím prostě netrefí, takže on to přežije i přesto, že zapojoval brečíky v chatu. Teď už mu zbývá pouze zabít TVPčko na nějakých 800 životech. Něco projíždí kepem, nejspíš Nazhorn, možná TVPčko, možná Artina, ale opravdu jenom projíždí, vidíme, že zase je někde jinde. To TVPčko nejvíc, ano, pravděpodobně tam na 600 životech. On se zastavuje a čeká. Nechce svítit, ví, že nesvítí, TVPčko kouká někam do pytle a doufá, že ho ta Artina zabije. Ale Artina se do něj netrefí a TVPčko se rozjíždí. On mu teda pošle jednu za jízdy a jede, co má, by ho to TVPčko nestihlo. Samozřejmě 190 by ho asi nezabilo na ránu, ale pořád by to byla bad situation. Nazhorn je na zadku se svou 880, potřebuje 2 rány do Diamonda, ale Diamond se toho vůbec nebojí. Najíždí na blízko, ding
ho ten Nashorn do pásu, lépe řečeno, a najel si moc na blízko. Takže ten Nashorn prostě se nestíhá točit a pošle jednu ještě do baráku. Kdyby samozřejmě Diamant tady zamířil si na kolečko a detraknul si toho Nashorna, tak je to daleko jednodušší situace, ale nebylo ani potřeba. RNGčko ho zachránilo. TVPčko na něj najíždí a netrefuje se, takže Diamant využívá svého reloadu, posílá na automatiku dopředu TVPčka. TVPčko je na 290 životech, to znamená, že Diamant na něj potřebuje proměnit dvě rány. Teď je navíc v pozici, kdyby ho ten Crusader mohl lupnout za zbytek životů naprosto bez problému. Každopádně TVPčko zhasne a nikde není. Vidíme, že nesvítí, takže Diamond si říká, OK, tak tady asi někde přede mnou, rozjíždí se dopředu a opravdu je. Dobrý den, posílá mu tou 90 za 240, ale to není dost na to, aby Diamond skoril, takže on popravuje to TVPčko. Teď už jde jenom o to netrefit se Artinou, nenechat se trefit Artinou a nechat a zabít tu nepřátelskou Artinu. Takže, wow. Nice, GV Panther se netrefil, takže good situation pro Diamona. Vidíme, že tady TVPčko pochcípalo na Zhorn, Centurion, ISko, to jsou všechno tanky, co prostě umřeli proti Diamonovi. Samozřejmě skill úplně nevyužili maximálně, kdyby si počkali a najeli třeba 2 na 1, kdyby to ISo nejelo na bázi a místo toho jelo společně s Centurionem na Diamona, tak tohle to je easy hra, samozřejmě ještě se dá teoreticky prohrát, ale byla by to velká škoda. Diamond zatím proměnil 29 ran a má 4500 damage s šestkovým rudým v osmičkový hře. Teď opravdu už zbývá pouze ten GV Panther, který má nějakých 360 životů, takže dvě APčka by měly bohatě stačit. Dobrý den, pane GV Panther, ten jede, takže nemá šanci, ale samozřejmě Artiny rádi snapshotujou, takže Diamond nenechává nic náhodě a sjíždí pod kopec. GV Panther zajíždí za barák, ještě předtím Diamond napsal Artiny, aby se trošku přesunula, ale on se přesunul asi o 100 metrů a tak nějak jako mu to stačí pro zatím. Pro toho Crusadera by bylo samozřejmě lepší, kdyby najel na blízko a prostě si najel ze dvou stran baráku a jeden by prostě tu Artinu zabil. Ale samozřejmě Crusader nespolupracuje úplně, takže je to na Diamondovi. On posílá jedno APčko low roleček do vršku toho GV Panthera a Crusader ho doklepává. Very good. Koukne na ty staty. No a to byla naprosto neskutečná hra. Mistřík, to se samozřejmě očekává, dvě marky za takovouhle hru, vůbec se nedivím. Nikolova medaile za to, že zabil 4 nebo víc vozidel, které jsou minimálně o 2 týry vyšší se středním tankem. Máme tady to FCMko, máme tady TVPčko, STAčko a VZO a dokonce i Centuriona. On prostě zabil 5 těch tančíků, ne, nezabil, FCMko vlastně nezabil, takže pouze 4, no, pouze 4, samozřejmě s Ruďákem zabil 8, to je skruba, high caliber za vysoký damáž, Top Gun za 6 kill, 4719 damage, 6 killů a 2270 expu, to je naprosto brutální hodnota s tímhle tančíkem. Když se na tohle to prostě podíváme, moje nejlepší hra, kdy za celou moji kariéru ve vodku je 2003 expu a opravdu nad dvojku se stává hodně málo, pokud teda nemáte lighta, ale i tam je to very rare, prostě to se jen tak nestane, ale samozřejmě Diamond se vůbec toho nebál a prostě šel vyloženě naplno, ještě bych stihnul bonus, že jo, za prémiový vozítko, tím pádem jeho maximální expy aktuálně jsou 3414. By mě zajímalo, kdo z vás má větší čísíčko než tohle ve svým service rekordu, ale předpokládám, že moc vás nebude. 43 výstřelů, 37 ran, 129 proměněných, 530 se nasnipoval, snip, skucku a dokonce 390 zablokoval od toho ISa do té věže. Vidíme, že pancíř Ruďáka dokáže podržet i proti vyšším týrům, pokud se souhvězdí dobře nastaví. Co je i na tomhle ještě strašně zajímavé, je, že pokud si vylistujete všechny replay z patche 9.16 na hraní na votreplays.eu, tak tahle hra je 10. v počtu na nejvyšší expy. Když si vezmeme v potaz, že 5 tanků nad tím jsou lighty a 2 z toho jsou, je E25, tak dokážete si představit, že jen takhle takovýhle hry nebejvají často. Já samozřejmě moc děkuju Diamondovi za sání tohohle výborného, naprosto perfektního replaye a děkuju moc vám za sledování. Jak posílat svoje replayky je dole v popisku jako vždycky. Jestli se vám video líbilo, můžete zanechat like, komentář nebo i ten odběr. To bude pro dnešek všechno. Já vám moc děkuju za sledování a mějte se moc hezky. Čaute!